Kde je myšička? No kde je? Medliš na háku zas. On to rozdrápí, kachrina. Zažil si ho už. Ne, ještě ne. Je tam myšička, Nulko? Medlišek je myšička? Květák. Ukaž se panice květáku. Čufinko. Ahoj. Květák. Maličko. Strašně tepe srdíčko, rychle. No, Je tam, Nulko? Je tam myšička. Je tam. Je tam myška. Je tam myška. Jak naskočila na tu peřinu. Je tam myška, Nulko? Je tam myšička. Najdi myšičku rychle. Ty si se. Co děláš, ty krávo? Ano. Nemůže. Tak stačí. No hodná, jsi šikovná. Šikulka se. Šikovná je holčička, no. Šikovná, ano. Už tam není myšička, Nulko. Už ne.